skončíš s civilem, tak přinesl je francouzský koně. Já ti potřebuju něco nutně říct. Kdo nemá modrou, musí na vojnu. Povolávací rozkaz je tady. Je to s tebou moc hezký. Těšit se můžete na Martina Zounara, Evu Vejmělkovou, Vladimíra Javorského a mnoho dalších. Vojna udělá z chlapců chlapy v českém seriálu poprvé ve čtvrtek na Primě. Že tě miluju. Posílám ti nejdelší polibu s nejdelší dovolené v životě. Díky, majore. Díky, pane. Jdeme na mejdán! Hej, bum! Tak proč mi všichni říkají kutil? Myslím, že ne. Myslím, že ne. Myslím, že ne, Tyme. Ale ano. A užijem si to už dnes večer na Primě. Wow, wow, wow.